Marek Jankulovský. Pan Marek Jankulovský, prvotřídní fotbalista evropského formátu, působící řadu let v Itálii. Teď jste vlastně nedávno s kariérou skončil, nebo jste ji ukončil a udělal jste vlastně i takový benefiční zápas v Česku. No, ale pokud vím, tak vy jste vlastně první klub, kam jste šel, tak to byla Neapol, ne? První byla Neapol, ano. Prosím vás, a přechod do Neapole, to musí být obzvlášť jako poměrně tvrdý, když jste tam šel. To jste tam šel z Baníku? Šel jsem tam rovnou z Ostravy, takže... No, to musela být docela silná změna, ne? Tak já myslím, že to byl prostě nářez, jak se říká u nás doma, protože je ze dne na den prostě vzít si těch pár věcí a z Ostravy do Neapole trošku ten rozdíl je. Jo. A trošku co? Je. No ne, ale zase vy jste měl výhodu, že abyste se ohromně brzo ženil. Ženil jsem se brzo, to je pravda. Čili vy už jste tam šel s rodinou? Já jsem tam šel s rodinou, vlastně měl jsem už malou, která měla 2 roky, takže to byla výhoda. To byla výhoda, že jste malinko jako nemohl vyvádět. Tak nemohl jsem vyvádět. Teda mohl, ale bylo tak by to jako... Tak jako by mohl, ale nebylo by to ono, ale ne, tím, že jsem tam měl tu rodinu a v ty začátky opravdu nejsou jednoduché. Takže vždycky, když jsem se vrátil, neměl jsem italsky, neměl jsem řeč. Teď s kým se pobavíte, kdo vám zajistí jakoby všechno pro děti, doktorky, nakupování. Teď já jsem třeba přijel do Napole, no a my jsme začátku hodně prohrávali. A hráli jsme třeba v neděli a v úterý už jsme jeli pryč na 5 dní. Jo, tak. Takže žena tam byla třeba 3 týdny a říkám, dívej se, já jdu na 5 dní pryč, to, tak máš to tady na starost. No. To nebylo jednoduchý, ten začátek. No to není. A no jo, vlastně, a tam jste prohrávali, vy jste tam sestoupili dokonce, že jo? My jsme ten první rok jsme sestoupili, takže s těma fanouškama to taky nebylo úplně ideální. Takže nás vždycky vozili co nejdál za Neapol, tam nás zavřeli. Jsem to vždycky doma nahlásil. A to takhle je? Jo, že když jste byli jaksi... Tam jo. ...se šupu, tak jste měli soustředění hodně daleko od Neapola. Hodně daleko, protože tam ti fanoušci byli jako fakt ostrý. Jo. Jakoby to jsem jakoby až nečekal, co se někdy jako může stát. A co, jako že si pro vás dojde na hřiště jako nebo? No, to by bylo to nejmenší, ale jednou si pamatuju, že jsme hráli před zápasem a když jste na hotelu, tak odpočíváte, vlastně čekáte a ten zápas, všechno. A byla asi 3 hodiny do zápasu a teď jsme tak zazvonil telefon, říká všichni dolů. Říkám, to všichni dolů, zápas za 3 hodiny, proč? No přijeli to nejtvrdší jádro a chcou s váma mluvit. Fanoušku Neapole, no a to jsou jakoby drsní. Jo, čili... Tak jsme hodili teplákovku, šli jsme dolů a tam jich stalo tak 10. Prostě stali 2 metry, prostě všechno možné měli kolem sebe a tak jsme tak seděli, všichni se dívali, že co bude. A teď začali řvát prostě, že musíme začít hrát a že to není jen tak. Jo. Prostě 15 minut jsme tam seděli, šel jsem na pokoj, jsem ještě jak 30 minut rozdýchával. A pak jsme vyhráli, ale pozor. Pak jsme vyhráli. Ale to je výborný nápad, tohle bychom mohli zkusit v Česku. Sejít se s Baníkem, se Sláví, se Spartou. Kluci, tak... naposledy. Dneska musíte vyhrát, třeba by to vyšlo. No ne, třeba by to na ně nějaký efekt mělo, ne? Tak když sám říkáte, že pak jste vyhráli. My jsme vyhráli, ten jeden zápas teda, no. Pak jsme stejně sestoupili. A pak jste sestoupili a to jste měli soustředění ještě dál než předtím teda. To jsme vlastně hráli poslední zápas venku, já nevím, myslím ve Fiorentíně. A to už jsme se nikdo nevraceli. To jsme se jakoby všichni báli, nás jak říkali, kluci, běžte na dovolenou, sejdeme se za měsíc a půl a oni už to jakoby pak uklidní. No ale prosím vás, tak vy jste byl v Neapoli, pak jste byl v Udinese nebo kde, že jo? Pak jsem byl 3 roky v Udine. Tam byl nějaký ostřejší trenér, jsem někde čet. Že tam jako jste spolu měli i... Tam byl ostřejší trenér, sice jakoby mě rád, ale potom někdy... Až moc a někdy... Někdy, vlastně až jak už jsem tam končil a vědělo se, že vlastně půjdu už do Milána, jo. Tak některé ty zápasy nevyšly a kolikrát si vylil jakoby na mě zlost, že už jakoby na to jako kašlu. Jo, že už se vidíte v Miláně. Že už se vidím někde v Miláně a že už mi je to jedno. Jsme měli takovou místnost, jsme seděli tak v řadě, já jsem byl poslední, já jsem se tak na něho díval. A on říkal, tyjo, nedívej se tak na mě, neprovokuj, já vím, že jdeš do Milána a to byla tvoje chyba. A říkám, a nebyla to moje chyba, bylo nás tam 11 na hřišti. A tak normálně běžel přes ty řady s tou vlastně flaškou vody, jo. Teď jakoby utočil na mě, tak ti kluci ho vlastně brali. Jo, trenére, nechte ho. A teď já jsem seděl, on byl takový jakoby... Vazoun? Měl vazoun figuru, vždycky mu tady nabila taková žíla.
Tak ho potom kluci zastavili, no a pak jsme byli zase kamarádi za 5 minut. Jo, takže to bylo takový italský, ne? Takové italské přivítání, takové, přesně tak. A co vy tomu říkáte po těch letech, vy to musíte znát dobře. Ten temperament lidí v Itálii je trošku jiný než v Česku, že jo? Tak je úplně jiný, ale zase na druhou stranu, já jsem rád, že jsem to mohl poznat, protože je takový příjemný, protože ti lidi jsou úplně jinak naladění, jsou pozitivní, pořád se smějou, jsou takový víc jakoby k vám jakoby, jak bych to řekl, usměvavý a je to jedno, jestli jste sportovec nebo normální člověk, když to u nás je to trošku naopak. No. Jo, my malinko tam. A ono se říká, že to je jaký počasí, má moře, máme na to řadu argumentů. No jo, ale my bychom potom chtěli všechno, my bychom chtěli počasí, moře, dobré jídlo. Ale já už to vidím, to moře takovýhle na hovno, hele. No. Tohle slunce, já nevím, kdo to přitáh, že jo. Přesně, tak já potom, když je u nás i teplo, že jo, tak lidi řeknou, zase je vedro a je to takové špatné. Ne, to je nesnesitelný. Přesně tak, no. V Itálii, dejme tomu, a tady se to nehodí, tak by říkali, že jo. No ne, tak, ale taky ten temperament, že jo, tady je trošku jiný temperament, nebo mě to je vždycky něčím blízký, že rychle a že se spěchá, nebo to ježdění na červenou je tady taková, tak že jo. Že když nikdo nejede, no, tak se jede, no. Přesně tak a mám takovou historku, když jsem byl v té Neapoli, tak vlastně, že v Ostravě tam se to dodržuje všechno. A když jsem v Neapoli první dny měl auto, tak jsem čekal na to červenou a všichni troubili, že? No. Tam jakoby, co je, jakože? Co děláš? No a pak jsem se vlastně dozvěděl asi po týdnu, že v Neapoli a od Říma dolů není červená. Tam je tmavě zelená, to se jo, jede. Jo, jo, jo. Tak oni říkali, ty tmavě zelená, jeď. No, že já z Ostravy jsem čekal prostě červená, oranžová, špatný. Zelená, zařadil. Ne. No a to už byli všichni přede mnou. Jako. No a prosím vás, jak jste koukal třeba na to, jak jsou, to je takový jeden z jevů, který ho si nelze nevšimnout. Třeba ty italský chlapy a u fotbalistů, to musí být patrný zvlášť, třeba oni, jak se dvořejí, že nám to je úplně jiný kafe, než to český. České jako i Turek, že jo? České je takový neoslazený Turek. To je hodně kafe, málo vody. Přesně tak. A já v té Itálii prostě ti chlapi to tak mají a no, ale jsme se to naučili. Ale nebylo to pro vás jako, taky jste se to naučil trošku? Taky jsme se to naučili všechno. Jo. Přesně tak. To jako takový to velmi srdečný, obětí trošku. Obětí a pusinky. Pusinky. A všechno, no. Zvykl jsem si taky. Začátek byl takový nepříjemný, jsem nevěděl jakoby. No ale v Ostravě si na to musíte dávat pozor na to. Tam musím říct, tam to zatím moc nefunguje. Tam to no moc ne. Nefunguje. No ne, tam by dokonce to mohli považovat některý za přepadení, že jo? Mohlo by být, mohlo by být. V Ostravě by to asi nešlo. No a sledujete teďko ten osud Baníku? Teď to bylo nahnutý, že jo? Tak sleduju to zpovzdálí samozřejmě tím, že jsem Ostravák, bylo to nahnutý, jak město pomohlo, což je první krok. Ale no bylo to jen tak tak teda? No bylo to sice až na druhý pokus. No. I v Česku se vlastně většinou hlasování jednou, tam to bylo dvakrát. No tak řekněte mi, tak uděláme takový základní srovnání, srovnáme si AC Milan a Baník. No, a co budeme srovnávat, ale? No všechno, od šaten to vezmeme, přijdete do šatny v AC a přijdete do šatny v Baníku, tam je WC. Tak je rozdíl obrovský prostě. Když ne, tak pojďme to projít. Tak pojďme, no, když jsem přišel do šatny AC na zápas, tak prostě každý má to místo, červeno-černý, nahoře svoji televizi. Všechno tam prostě. A co je ta televize? No to jsme se taky ptali, jakoby, protože když jsem tam byl 6 let, tak ani jednou nebyla zaplá. No. A to byl jenom design prostě, ti Italové, jenom takový design, aby to tam každý měl. Kdyby náhodou to na něj přišlo, takže si to může. Dá si tam Rai 2 a podívá se na jo, něco. Jo, jo, jo. Prostě potom tam visí ten dres, trenýrky, no a tak dobře, a teď Baník, šatna. Tam není telka, asi předpokládám. Tam není víc věcí. Začneme televizi, televize no. Tam není. Pak si to člověk tam ty věci, v kterých trénuje, musí přinést sám. No. Si nesete jako... No, jakoby jste, jakoby recepce. Pokud aha. Ona tam zrovna je, někdy tam prostě ta výdejní není, tak není. Musíte počkat, jestli přijde nebo ne. Jo, takhle. Takže se no zjiště. A pak to je takovým, jakoby, těch rozdílů. To bychom tady podle mě byli dlouho, abych... No ne, tak ty hlavní věci. Dobře, tak to jsme měli šatnu. Tak tam je ta televize, věci už jsou tam připravený. Jako nějaký občerstvení. Samozřejmě občerstvení. To je v Baníku taky, ne? Nevím to. Já jsem rád tě 8 minut a za tě 8 minut jsem tam to moc nenašel teda, no. Možná, že jsem měl smůlu. Musíte hledat. Je to možné, je to možné. A nebo se zeptat tý výdejní, kde to je. Jedině, jako... no a ta tam zrovna asi nebyla. Ta tam nebyla. No, pak je druhá věc. Teď běhnete na to hřiště, že?
Tak tam ten rozdíl byl nejmarkantnější, tam je to protože, asi nejvíc, protože tady, jak ti lidi Italové vlastně fotbal milují, tak jsou ty plné stadiony. Mm. Já nevím, je tady 60, 70, 80 tisíc. Mm. No a když vyběhnete potom doma konkrétně třeba, i když v Ostravě lidi chodí, zase musíme říct, ano, že to jsou jediní fanoušci, kteří prostě drží nějaký ligový průměr. Ano, to je pravda. Ale když pak přijedete někde tam, nevím, příklad do Příbramy a je tam 1500 lidí, tak to je smutný. A oni si všichni vlastně stěžují na to, že ještě tím, jak je méně lidí, tak pak slyšíte každý výkřik, takže no, to je hnusný. To je pro hnusný pak i pro nás, jak no, tam slyšíte, jako běhej, já na co tady přišel, no, dělej něco. Hejbej se, hajzle. Přesně, tak takhle v té Itálii to neslyšíte a jenom se staráte o tu hru. To je kotel, je že tam no, kotel, atmosféra, no, sice taky lidi nadávají, ale neslyšíte ty nadávky. Ale my tady máme jednu ukázku, já si musím s chutí s vámi připomenout, to se podíváme na jeden z vašich gólů. Ono bych, jsme jich našli víc, ale tenhle ten já považuji za obzvlášť krásný a taky je výborný ten moderátor. Ten se šíle. To je rozdíl v tom komentování tady. No, ale to je... To je rozdíl v tom komentování, že jo? Ten rozdíl je úplně ve všem. Tady jste viděli, i to komentování u nás je trošku takové, jakoby... No, je takový klidnější. No, nazval bych to trošku... Ale na druhou stranu vám ten klid vyhovuje, ne? Trošku v té Ostravě. Jo, jakoby tím, že jsme z Ostravy a... No. Tam jsem se narodil a tam ta Ostrava je klidná, tak proto jsem se i nakonec vrátil žít domů, takže já ten klid jakoby mám rád. Máte rád. No, ale na druhou stranu u vás, vy jste byli vždycky rychlej, to na vás bylo pěkný. A to asi musí mít člověk vrozený, ne? Tak vrozený, jo, ale pak to člověk těma létama musí natrénovat, jo, musí kvalitně prostě trénovat, mít životosprávu, jídelníček, všechno kolem. Ale jaký to je tak, když jste třeba běžel s balónem a teď jste předjížděl, to musí být nádherný, ne? Jako, že on běží taky a teď no zůstává. No a to vás tu chvíli nenapadne, jako, že to je nádherný, že někoho předjíždí nebo přeběhnu. Jako, že by to bylo, jako, že řekl, tyjo, to má krásu, já jsem teď přeběh někoho. Že bych ještě u toho zapřel, jo, já bych ještě na něj udělal, kam letí. Jo, takhle, jo. Ono v tom čase to nejde, jako, to tak strašně rychle se to tam prostě děje, že na to není čas. No a vy teďko budete žít v Ostravě, budete tam dělat něco s fotbalem, trénovat nebo podílet se nějak na vedení Baníku? Tak ten fotbal u nás se podle mě nedělá dobře. A zase jenom, abych tam byl jenom proto, aby se mnou někdo chlubil, to by se mi nelíbilo. A bohužel musím říct, že jsem 2 roky doma a nějaké ty náznaky tam byly, takže to se mi nelíbilo. To není vaše. Takže teď se spíš jakoby tak dívám, kam bych se zařadil, kterým směrem bych chtěl jít dál. Samozřejmě s fotbalem, ale uvidíme. Marek Jankulovský. Jenom taková maličkost pro vás ještě. To je krásný, to děkuju. Krásný. Děkuju moc krát. Já si to možná vezmu do letadla.